Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Já jsem si taky myslel, že nebude hned hexagon, já jsem si myslel, že bude ještě fotbal nebo něco. Anna jsem byla strašně moc. Anna kino. Nádhera. Nádhera. Perfektní, ještě tady mě odpal jednou, ne, tady ne. Kámo, já se nepohnu, koko. Tak nesnáším, když dostanu blokaci. A laky no, jsem posral. Ale jako asi bych stejně zdechl, i kdybych to doskákal tam nahoře. Protože pode mnou už fakt nic nebylo, tam žil mega moc lidí. Proč jdeš prostředkem, kámo, proč bys to dělal, proč bys mě blokoval ty... On jde prostředkem a ještě mu to vyjde, to ti jebe. Já jsem rád, že mě drží jen tak. GG, jsem první. Vyhulte si. Čau. Máš bratře v tom god? Kamu, v tom nemusíš být god. Ta hra není, že musíš mít na tom 400 hodin a nejlepší. Kamu, to je prostě kreslená hra. U té hry stačí jenom trochu přemýšlet. Kam jdeš a kdy skočíš. To nemusíš být nějaký mechanický profík, abys uměl tu hru. Tohle už je druhý kolo, ok. A potom ho budou týmy na 1000000%. Samozřejmě budu žlutej, že jo. První a druhé Janaky. Udělej na hexagonu, že spadneš, ne, to je kámo nejhorší taktika. A všichni si myslí, že to je dobrý, nevím proč. Ale není to dobrá taktika. To, že skočíš úplně dolů, děláš tam dínu, není dobrá taktika. Čete, nepište mi tu taktiku, to je trash taktika. To je dobrá taktika. Když je vás tam hodně, tak tam spadne další tři lidi a jste v hovnech. A když je vás málo, tak vy tam uděláte tak obří díru, všechno to sejmete, jenomže ty lidi nahoře tam mají ještě tolik platform, že vám dojde místo. Je to trash taktika. Tak si myslím, že budou ve FNO Marvel a DC skiny, tak určitě, že jo, když to má mít spolupráci s Marvelem. Jsou žlutej, že jo, klasicky. Takže bych byl modrý. Ne, jsou žlutej, tamhle ten robot. Oh, můj bože, kámo. Co? Můžu vzít to vajíčko, prosím? Já chci vzít jenom vajíčko jedno, jenom vajíčko chci vzít. Díky. Mně nevadí, že jsou žlutej, ale chci mít dobrý tým. Klidně ať jsou žlutej, ale ať ty lidi mají mozek. Sorry, že tě blokou šéfa. Tak, bum. Nikam nejdeš. Chytněte ho. Nádhera má dvě zlatý vajíčka, tak já si ho rovnou vezmu k sobě. A budu ho tady držet. Čau, Gansku. Samozřejmě tenhle tejp pěkně fokusuje. Vemte to vajíčko. Já beru tohle tejpka. Proč grifujete nás? A vy máte nejméně, aha. Kamo, zabraňte mu! Nádhera, pěkný. Vemte to vajíčko pryč dolů. Nádhera. Ne, kamo. Chci chytnout je, ale já chytám všechno kolem nich.
Nádhera. Držel, držel, držel. Jako máme, jsem rád, že tady jsme aspoň 4, no. Sice nás je v týmu tak 10, ale tak aspoň někdo brání, no. Když už. Já mám chci vzít to vajíčko. Vejít, kam zmizlo? Kde je to zlatý? Oni asi bugli to zlatý vajíčko pod mapu, ale pořád se nám počítá do košíku. Let's go. To je nejlepší bug, co se vám může stát. Myslím teda. Nebo já ho tady nikde nevidím, takže si myslím, že se tohle stalo. What the fuck? Tak lítám, to co je? Dobrý, vyhráli jsme, GG. Já jsem kam nespavím emoty, zbytečně, what the fuck. Free, měl jsem normální tým jednu hru a je to easy. Už jsem byl 3x žlutej během 2 her. Paráda. Paráda. Běž hrát radši Fortnite. Nice. Máme si tady pojď mě tady napsat. Protože mám rád radši Fortnite, protože Fortnite je nejoblíbenější hra na světě. Jak má vidí něco jiného než Fortnite, tak se chce zabít. Kamopata si věř mi, je trash. Je trash. Můžeš s tím vyhrávat, ale to nic neznamená. To neznamená, že je dobrá. Říkám ti, že jakmile tam spadnou další s tebou dva lidi, tak si automaticky prohrál. A když tam máš málo lidí, tak většinou už ti tam dojde místo. Není to dobrá, podle mě, taktika. To je mega dobrý skin. Orange banán jabko, orange banán jabko, orange banán jabko, orange banán jabko, orange banán jabko. Nevím, možná jsem napsal hodně emotů, bobo, nevím. OK. Může mi to probliknout, co je tady, prosím. Cherry, melon, grape, banán. Cherry, melon, grape, banán. Cherry, melon, grape, banán. Cherry, melon, cherry, melon. Proč jsou na kraji? Dobrý, easy call. Chtěl bych Fall Guys, ale za 500 to fakt kupovat nebudu. Tak toho asi nechceš, že? Ne, 500 je v pohodě cena. Už? To už byly 4 kola, nechci zase hexagon, tady je nás hodně, ne? Vyhrám hexagon ve 20! Co? OK, jestli ale vyhrál jsem nejlepší hráč Fall Guys. Tak my hrajeme hexagon ve 20. To co je? OK, this is a disaster, guys. This is a disaster of maximum scale. Nice! Jo, přesně proto nemám rád hexagon, chápeš? Před ti takhle spadne tapek k tobě a ty padneš o dalších 10 pater. Oh shit! Kam to co je? Ve 20, ve 20! Nás je tady legit 25! No nemám šanci vyhrát. Co je, kávo? Oh shit, dobrý. Oh shit, oh shit. Kamo, ty pode mnou už nic není. Já budu padat přímo dolů. A oh, můj bože, to co je? Kurva. Čo? Ještě dva musí vypadnout. Let's go! Oba dva jsou tamhle.
Kurva, to je napínavý do prdele. Už jenom jeden. Let's go! Já jsem to vyhrál! Já jsem to vyhrál! Já jsem vyhrál hexagon ve 20, to ti jebe na hlavu. Já jsem vyhrál hexagon ve 20 lidech. Ok, tak tohle je YouTube hra.